Mám tu přednost vás všechny přivítat tohoto krásného sobotního dopoledne v té druhé části naší pobožnosti uslyšíme zvěst Božího slova. Vítám taky posluchače nebo diváky internetového přenosu a i vám přeju všechno to dobré požehnání. Jak vidíte, dneska se už po několikáté scházíme ve stanu, protože náš sbor se rekonstruuje. Ale je to asi tak, jak byli Izraelité na poušti, taky se scházeli ve stanu setkávání. Přál bych si, abychom taky pocítili takovou Boží přítomnost, aby každého z nás Pán Bůh svým slovem oslovil. Na začátek naší pobožnosti budeme společně zpívat a chválit našeho Boha písni číslo 12. Budeme zpívat píseň číslo 12. A pak k modlitbě prosím bratra Jendu Nováka. Oh,
Náš nebeský Otče, přicházíme před tvou tvář, abychom ti poděkovali za dnešní den. Chceme ti poděkovat za to, že jsi nám dovolil se shromáždit na tomto místě. Chceme ti poděkovat za to, že můžeme prožívat tento den společně, že můžeme tě chválit, děkovat, ale také otevírat tvé slovo. A tak tě nyní chceme poprosit, aby si otevřel naše srdce, aby si pomohl bratrovi, aby tvé slovo mohlo se dotknout našich srdcí, abychom o ně mohli nejen přemýšlet, ale také uvažovat o tom, co to znamená v našem životě a v budoucnosti našeho života. Děkujeme ti za to, že nás povede, že požehnáš tento den, že požehnáš i to setkání se svým slovem a s tebou, a děkujeme ti za to, že nás povedeš i v dalších dnech našeho života. Amen. Určitě jsme vděční za krásný den, za tolik darů, které od něho bereme každý den. A my tuto vděčnost můžeme vyjádřit i pomocí darů, které budou určeny na provoz této modlitebny. Dovolte mi, abych vám předem poděkoval za vaše dary a taky vám popřál, abyste cítili každý takové nesmírné boží požehnání. Vaše dary. Děkuji taky naší asistence, která nám v té věci pomáhala. A nyní už bude příběh pro děti. No, myslím, že naše děti se tu sice těsnají, ale taky prosím, aby přišli dopředu. A strýček Svaťa vám poví příběh.
Takže, milé děti, já vás všechny vítám a vidíte sami, že to tady máme takové těsné, ale pořád je to lepší, než byste měli sedět někde tam v řadě na židlích. Já teď nevím, jestli se mám někde posadit, ale už tady taky nezbylo místo. Tak nechci nad vámi stát jako nějaký strýček kazatel. A chtěl bych... A chtěl bych vám povyprávět příběh, který jsem slyšel, který se mi líbil. A protože jsou tady i větší děti, jaký je rozdíl mezi městem a vesnicí? Co myslíte? Ve městě více jezdí auta. Ano, určitě. Co dál? Ve městě je více budov. Ano. Na vesnici se může sázet. Ano. Ještě někdo? Na vesnici je větší zahrada. No, a oni děti ani neví, ale oni těmi svými odpovědmi se vlastně přiblížili k tomu, o čem jim chci vyprávět. A právě budu vám děti vyprávět o jedné vesnici a o jejich obyvatelích. A jak už jste trošku někteří řekli, ani jste nevěděli, tak na vesnici je taková výhoda, že u každého domečku je nějaká zahrádka a někdo má i políčko a tam může sázet všelijaké rostlinky. A co myslíte, děti, co je důležité k tomu, aby ty rostlinky mohly růst? Voda. Ano. Dobrá půda. Určitě. Ještě někdo? Tak. Sluníčko. Ano, výborně, to budou nejlepší zahradníci tady, ty děti, co máme. Takže, když máme dobrou půdu, vezmeme nějaká semínka anebo nějaké sazeničky a zasadíme do té půdy. A potom z těch semínek vyrostou rostlinky a oni potřebují, jak se správně řekli, potřebují sluníčko a potřebují vodičku. A právě trochu o té vodě bych vám chtěl povyprávět. V té vesnici toho roku, nebo v té oblasti, v tom kraji, bylo velmi sucho. Už ani neměli čím zalévat, ve studnách ubývala voda. Ale protože tam byli v té vesnici i věřící lidé, tak oni si řekli, no kdo stvořil naši zemi a kdo je největším pánem nad stvořením a nad vším? Oni tak nějak uvažovali. Oni si dali takovou otázku. A víte, děti, kdo to je? Pán Ježíš. Ano, je to Pán Ježíš nebo Pán Bůh. A tak oni si řekli, my se půjdeme modlit a půjdeme na jedno políčko k těm vadnoucím rostlinkám a tam se budeme modlit. A tak se tam sešli a potom tam přišla jedna holčička a oni říkají, ale ty jsi nějak zvláštně oblečená. A děti, víte, co ona, ta holčička, měla, jak byla ona oblečená? Nevíte. Ona měla na nohách gumáčky a ještě v ruce deštník. A když se jí tak ptali, proč je tak zvláštně oblečená, ona říkala, ale my jsme se tady přece sešli proto, abychom se modlili o déšť. Budeme prosit Pána Boha, aby pršelo. A proto jsem si vzala ty gumáčky i ten deštníček, protože bude pršet. Ale víte, Pán Bůh to má s námi lidmi, ale někdy těžké. Protože když jedete na dovolenou, anebo děti na tábor, tak co se modlíme? O co? No, když byste jeli na tábor, o co se budete modlit? Aby nepršelo. No, aby nepršelo. A teď si představte, že jsou zase lidé, kteří zasadili semínka nebo oseli pole a oni se modlí, Pane Bože, prosíme tě o déšť, aby pršelo, aby nám to nezvadlo. A nebo tam, kde jsou třeba požáry, oni také prosí Pána Boha o déšť, aby ten déšť jim pomohl uhasit ty požáry. Takže vidíte, Pán Bůh to má těžké, komu má vyhovět? A komu byste vy, kdybyste byli na jeho místě, komu byste vyhověli?
tak k tomu, aby se někdo měl dobře na dovolené, anebo aby třeba se uhasil požár, nebo aby se zalily rostlinky. Třeba aby se uhasil požár a zalily ty rostlinky. To samé. To samé, ano. Takže my, co jedeme třeba na dovolenou, tak bychom třeba oželeli aj to pěkné počasí, ale hlavně, aby nebylo to sucho nebo ty požáry, že? A ta holčička, když ona přišla v takovém oblečení, tak udělala to správně, nebo jak se zachovala, nebo nebylo to odvážné? Byli byste tak odvážní vy? A kdyby jsme se šli modlit do déšťa, vy byste přišli v gumáčkách a s deštníkem v ruce. Bylo to odvážné moc? Nevíte, že? Nevíme, jak bychom se zachovali, ale vidíte, ona je takovým krásným příkladem toho, že když se k Pánu Bohu něco modlíme, tak mu máme také... Věřit. Ano, máme mu věřit a máme mu důvěřovat, že on to splní. A vidíte sami, že mnohdy i my dospěláci a i všichni ostatní, že s tím někdy bojujeme s tou naší vírou a důvěrou v Pána Boha. Takže to byl příběh a můžete si jít zase sednout ke svým rodičům. To nevím. Děkuji za tento příběh a myslím, že to byl takový test víry, já tomu tak říkám. Zkusme si testovat svoji víru na sobě, ne na jiných. Božím slovem nám poslouží dnes bratr Svoboda. Je to člověk, který vyučuje na našem semináři. Navíc má na starosti oddělení sobotní školy. Ale dříve, než nám poslouží, prosím, aby byla zaspívána píseň. Znáš snad počet hvězd, jež svítí, když je tichá, klidná noc. Jako louka plná kvítí, chválí svého tvůrce moc. A Bůh sám je všechny stvořil, svojí moudrost do nich vložil. Dosud stále tvoří dál, mocný tvůrce nebes král, mocný tvůrce nebes král. Víš snad, kolik broučků vítá teplou záři sluneční, všechny jménem zná je, stvořil
pro ně lesy háje, dal jim život, dal jim hlas, sám je živý v každý čas. Sám je živý v každý čas. Víš snad, kolik dětí zpívá svoji ranní písničku? Na svět vesele se dívá, radost má v svém srdíčku. Otec nebe, se sklání ve dne v noci, všechny chrání, zná i tebe, má tě rád, věčnou radost se ti dá, věčnou radost se ti dá. Děkuji za tuto píseň. Možná si málo uvědomuje, jak rozmanitý je náš svět, jak Pán Bůh všechno precizně stvořil, jak precizně všechno funguje, a je to vlastně proto, že udělal pro člověka, aby člověkovi to sloužilo, a člověk, aby taky sloužil tomu do určité míry. V této chvíli se už těšíme na zvěst Božího slova. Já prosím bratra Svobodu, a dříve než se ujme slova, prosím, abyste povstali. Chtěl bych se s vámi pomodlit. Náš dobrý, laskavý Bože, přicházíme k tobě a děkujeme ti za tento sobotní den. Prosíme tě, v této chvíli chceme otvírat tvé slovo. Děkujeme ti za něj. Ty jsi nám ho zachoval navzdory všem okolnostem, které na tomto světě byly. Děkujeme ti za to, dej nám moudrost, abychom tomu správně pochopili. A tak tě prosím za každého z nás. Ty vidíš, co každý z nás potřebujeme, co prožíváme, v jaké jsme situaci. A tvé slovo se dokáže dotknout každého srdce. Prosím, dej nám tu milost, sklon se k nám v této chvíli. Děkuji ti za to. Amen. Takže krásnou sobotu vám všem a moc děkuji za pozvání, za to, že po delší době zase tady můžu být, aspoň z částí rodiny. Děkuji za milé přivítání. A i když si to možná ani neuvědomil, tak vlastně asi nejlépe mě uvedl bratr Kolář už. Nejenom s tím, že vám naznačil, že se nad vámi budu týčit a stát tady, ale i tím příběhem o tom, jak je dobré někdy vědět, kdy je pravý čas, aby zapršelo a kdy ne. Protože přesně příběhem o tom, jak je někdy nám může život zachránit nebo zkomplikovat, déšť, bych chtěl začít. Začal bych příběhem poměrně dobrodružným, který se reálně odehrál poměrně nedávno. Není to tak dlouho. Celé to dobrodružství začalo zhruba před 3 měsíci a několika dny, tedy v dubnu tohoto roku, kdy se velice zkušený mořeplavec australský, který se jmenuje Tim Shedock, rozhodnul vydat na velkou plavbu. Měl velký plán, on už několik velkých plaveb podniknul, ale tentokrát se rozhodnul, že udělá solo plavbu, která je vždycky trochu nebezpečná, protože je na všechno sám. A rozhodl se, že vyrazí od pobřeží Mexika na dlouhou plavbu, která měla mít 6 000 kilometrů, a chtěl takhle doplout do krásné francouzské Polynésie. Byl to člověk, nebo je to člověk zkušený, který ví, jak se na moři chovat. Měl speciálně upravený katamarán, lodi, na kterém se rozhodl plout.
A i když to byla sólová plavba, nebyl tak úplně sám. Neměl sice žádné kolegy sebou, ale měl svoji milou čtyřnohou kamarádku Fenku jménem Bella. A tak společně vyrazili na tu plavbu a vypadalo to úžasně. Měl nastudované proudy, větry, počasí. A první týdny té plavby byly docela příjemné, věci zvládal, ale zhruba po měsíci, kdy byl sám na moři a už byl daleko, v té chvíli říkal, že byl asi 2000 kilometrů od jakékoliv nejbližší pevniny a souše na jakoukoliv stranu, tak v té chvíli přišla bouře. Ale přišla bouře taková, se kterou si naprosto nevěděla rady, která najednou tu jeho loď začala tak ovládat, že mu ji poničila. A poničila tu jeho loď takovým způsobem, že ta loď už sice stále ještě držela na hladině, ale nebyla už dál schopná další plavby. Mechanicky poškozená, ale také v rámci té bouře, kdy byly silné blesky a výboje, měl poškozenou všechnu elektroniku na té palubě, takže nebyl schopný jakkoliv už přes satelitní telefony komunikovat s někým, volat o pomoc, všechna navigace, všechno vybavení té lodě, dokonce i to, kde by si mohl něco ohřát. Všechno bylo tou bouří tak zničené, že zůstal jenom na tom místě, malinkém omezeném, kde mohl být a nemohl nic dělat. Jeho loď tak vlastně byla vydaná na pospas větrům, které foukaly a někdy v těch bouřích to byly silné vichry, vlnám silným, který s ní házeli a on už nemohl nijak ovlivnit, kam se dál dostane. Byly to právě jenom ty proudy, vlny a větry, které mu to někam odvívaly, odnášely a on tomu mohl jenom zoufale přihlížet a nebyl schopný už s tím v té chvíli nic dělat. Musím, že si nedokážu představit, jak bych tuhle situaci zvládal v téhle chvíli. Pomoc nikde, nejbližší pevnina, jak jsem říkal, 2000 kilometrů, neschopný s kýmkoliv se spojit. A tak se rozhodl, že musí nějak vydržet, protože viděl, že má jenom dvě možnosti. Buď bude čekat a jednoho dne ho někdo najde a zachrání, anebo je to jeho konec. Při té bouři přišel i o nějaké zásoby, které měl, o pitnou vodu. Tak jediné, v co doufal v té chvíli, co by ho mohlo zachránit, doufal, že pokud přijde ještě nějaký déšť, tak se mu podaří do těch plachet nějak je nastavit, aby zachytil alespoň nějakou sladkou vodu, aby s Belou měli co pít. A protože jediné vybavení, které mu zůstaly, byly udice, tak se mu dařilo alespoň lovit ryby, které ovšem mohly jíst pouze syrové. Takže syrové ryby a dešťová voda, pokud zaprší. A nezbývalo mu, než čekat. Hnaný větry, vlnami a mořskými proudy. A tak čekal den, jestli nepřijde pomoc. Čekal dva dny, týden, dva týdny, měsíc, dva měsíce. Dokážete si představit, být už dva měsíce uprostřed oceánu a netušit, jestli vás někdo někdy najde. Jenom větry a vlny vás unáší. Aby aspoň nějak ten čas zvládal, tak se snažil s tou svojí Fenkou komunikovat, koupadli se spolu, aby alespoň nějak ten čas dokázal přežít. A potom, po dvou měsících osamocení na oceánu, přišel zázrak. Několik kilometrů, což je poměrně ještě daleko na moři, od něj plula obrovská rybářská loď, která tam plula, aby lovili tuňáky. A přitom byla obrovská loď, tak ji doprovázel i vrtulník. A tehdy si pilot toho vrtulníku všimnul, když letěl trošku kolem a napřed, že tam v dálce na hladině je něco neobvyklého. A tenkrát tam objevil, že tam je vlastně loď, která není schopná pokračovat v plavě, nebo katamarán, a někdo na ní je. A tak z lodi okamžitě vyposlali záchranný člun, připluli k němu, zjistili, že se dokáží domluvit a vlastně toho Tima Šedoka i s jeho psem zachránili. Připojili k té lodi tu jeho a začali se potom vlastně při té cestě vracet zpátky do Mexika těch 2000 kilometrů, když dokončili tu plavbu. A vlastně ten příběh měl v tomhle happy end, protože v přístavu přistáli na pevnině
po 3 měsících, co byl celkově na moři, před necelými 2 týdny v neděli ráno, myslím, že to bylo 16., pokud se nepletu, kde už čekali novináři a všichni a žasli nad tím, jak mohl někdo být takhle zachráněn. A když jsem ráno na videu pak ještě sledoval tiskovou konferenci s tímhle mužem, který byl sice pohublý, ale šťastný, lékaři jej zkontrolovali víceméně v plném zdraví, tak všichni mluvili o zázraku. Ale ani zkušení námořníci si nedokázali představit úplně, jak by zvládali být vydaný na pospas živlům, kdy to nemáte, jak ovlivnit a čekáte jenom, co s vámi bude. Je zajímavé, že apoštol Pavel, kterého známe dobře z Bible, vlastně takovou situaci do jisté míry znal, protože během svých častých misijních cest hodně nacestoval. A sám vypráví někdy o tom, že strávil i hodně času na moři. Zažil dokonce i ztroskotání, zažil to hodně. A pravděpodobně si uměl představit něco takového, co dnes v roce 2023 zažil australský námořník. A tak se o tom dokonce několikrát i zmiňuje, o takových situacích. A jednu takovou situaci zmíní v Bibli v dopise, který napsal křesťanům v Efezu. Což je dopis, který většina z vás teď bude velmi dobře znát, protože jej studujeme i v sobotní škole. Byť budu číst text, který budete studovat a narazíte na něj až za 2 týdny v sobotní škole. Tenkrát použil tenhle obraz námořnický, takové té lodi, která tam někde zůstane viset na tom oceánu a je neovladatelná a je unášena vším možným, tak to použil jako ilustraci toho, co ve skutečnosti by mohl prožít kdokoliv z nás, i kdybychom zůstali na pevnině, na pevné suché zemi. A ten obraz použije, můžete sledovat se mnou, ve čtvrté kapitole dopisu do Efezu. On tam řeší více věcí, já se k tomu za malou chvíli dostanu, ale v jedné chvíli vyjádří své přání, jakousi modlitbu za ty čtenáře, za ostatní věřící, aby se jim něco takového nestalo. On to tam vyjádří ve 14. verši a já možná, aby tam více vynikla ještě to námořní výrazivo, ta terminologie, tenhle jeden verš přečtu z českého studijního překladu, který to ještě možná výstižněji vyjadřuje. Kdy tam vyjádří přání, abychom už více nebyli jako děti, zmítaní vlnami a hnání každým větrem učení v lidské nestálosti, v chytráctví k nastražené cestě bludu. Možná to zní trošku šroubovaně, ta věta, ale on to převede do duchovní oblasti a prosí a říká, Pán Bůh chce udělat všechno pro nás, abychom se nedostali do situace jako tenhle námořník, že by nás, a ještě jednou to přečtu, že bychom byli hnáni každým větrem různého lidského učení a zmítání různými vlnami, ale mohli být v tomhle v bezpečí, aby něco nás nevychýlilo ze zdravého směru, kam chceme plout. Všimáte si, přesně to, co použije, je to, co zažil onen námořník. Úplně tam vidíte, když to Pavel píše, ten obraz té lodě, která tam je úplně neovladatelná a teď se s ní nedá nic udělat a vy netušíte, kam vás to nakonec zanese. Když budeme číst tady tu 4. kapitolu, tak velice rychle zjistíte, že Pavel tady nemluví o pohanech nebo o nevěřících. Samozřejmě, ono by se dalo obrazně to použít také, že když někdo nezná Pána Boha, nemá ten v životě ten pevný bod nebo nějakou tu pevnou kotvu, ať se vyjádřím námořnicky, takže ho to pak v životě bude házet na jednu nebo na druhou stranu. Pavel ten dopis píše křesťanům, ne pohanům. Lidem, kteří znají Pána Boha, kteří se rozhodli v životě za ním jít, spojit s ním svůj život. A přece jim řekne, že něco takového se může stát jim, tedy může se to stát mně, může se to stát komukoliv z nás. Když budete později studovat tu kapitolu, tak je zajímavé, že on použije takové zajímavé výrazivo, mluví o křesťanech nezralých, nebo doslova tam je nedospělých v té víře.
A on je popíše strašně zajímavým způsobem. Řekne, že takový nezralý křesťan je sice ten, který je křesťan, uvěřil, ale kterému může hrozit to, že když se v životě setká s nějakým novým zajímavým pohledem, něco si někde přečte, uslyší zajímavého řečníka, ať už zakazatelnou, anebo někde na internetu, na YouTube, mu někdo doporučí nějaké video, nějaký nový výklad nebo zajímavý biblický výklad, nové poselství, evangelium, jak jsme na něho v církvi zapomněli. Takže takový křesťan, když se s něčím takovým potká, tak je velice náchylný přijmout to, co považuje za nové světlo, úžasnou pravdu, i když je to ve skutečnosti starý blud, ale má pocit, to je úžasné, to je teď to opravdové křesťanství, jaké jsem vždycky hledal, po jakém jsem toužil. A tak jednou se ten nový pohled týká pohledu třeba na Ježíše. Protože už naše sbory už odpadly. My vám řekneme, jak se má správně věřit, kým byl Ježíš, jak to s ním bylo. Jindy se to bude týkat Ducha Svatého, jindy církve a církve ostatku. Teď si doplňte někdy, jak správně vyložit některé biblické proroctví, jak prakticky prožívat křesťanství. A tak přijde takový nový vítr, o kterém mají pocit, teď to bude to pravé evangelium, ale nakonec je to nějak vychýlí z toho zdravého nasměrování někam, kam původně nikdo vlastně nechtěl směřovat. A tak se stane nikomu, že ho to v životě taková vlna nebo vítr vychýlí jednou. A musím, že jsem potkal v životě řadu lidí, kteří jsou tak nějak životně nastavení, že je semele každá vlna, která se tou církví takhle přežene. Každé zajímavé učení, každý výrazný charismatický řečník, ať to jde zprava nebo zleva, je to úplně jedno. A tohle téma otevře Pavel. A řekne, tak bych si přál, aby se nám tohle nestávalo, že nás různé vlny a proudy a větry zajímavých řečníků vždycky někam nasměrují, kde to být nemělo. A on samozřejmě nemá za svůj cíl teďka probírat všechny ty možné bludy, které by člověku mohly hrozit. Předtím tomu děláte jenom reklamu, čím více to probíráte, tím více s tím ostatní seznamujete a lákáte je vlastně k tomu. A on to vezme obráceně. On se zamýšlí nad tím, jak to udělat, abychom v životě měli jistotu, že jdeme v životě s tím Pánem Ježíšem správným směrem. A že nás jenom tak snadno něco nevychýlí. A ten text, ten 14. verš, kterým jsem začínal, který jsem přečetl, je zajímavý v tom, že já jsem ho vytáhnul záměrně jakoby z prostředka kapitoly. Ale on je ve skutečnosti závěrem něčeho. Do té doby Pavel totiž vypráví něco a pak řekne, a když tohle vezmete vážně, tak potom budete v bezpečí a nebudou tou vaší životní lodí takhle házet různé zajímavé pohledy a názory. To znamená, máme-li tomu textu dobře porozumět, musíme vidět, co bylo předtím. A tak mi dovolte takové rychlé prolétnutí toho, co bylo předtím, protože teprve pak on řekne, a pak budeme v bezpečí před těmi různými podivnými vlnami a větry. My musíme vědět, co bylo předtím. Takže, uděláme velmi rychlé opakování, teď se vám to bude hodit do sobotní školy. Když studujete dopis Efeským, vzpomněte si někdo, kolik má kapitol? 6. A velice logicky si ho můžete rozdělit na dvě poloviny. 1 až 3, 4, 5, 6. A ty dvě poloviny mají svoji logiku typickou pro Pavla. Pavel to dělá často ve svých dopisech. Ta první polovina, kapitoly 1, 2, 3, je takové pojednání, asi bychom dnes řekli, teologické. A to už teďka studujeme v sobotní škole. To je to pojednání, kde vypráví o tom, co Bůh, to je to důležité, co Bůh v Ježíši udělal pro nás. Jaký je jeho plán a záměr s námi. Co chce udělat s těmi zachráněnými, nejenom, že je zachraňuje, ale že chce, aby před celým vesmírem mu dělali dobrou reklamu, aby díky církvi celý vesmír pochopil velkou boží moudrost. Takže první polovina, kterou teď studujeme v sobotní škole, je, co Bůh v Ježíši udělal pro nás, aby druhá polovina,
4, 5, 6 a tady právě teď se dostáváme, bylo pojednání praktické. Jestliže tohle všechno je pravda, co bylo řečeno v prvních třech kapitolách a my tomu věříme, tak co teď s tím? Jaký to bude mít praktický dopad teď na náš život? Takže ta druhá polovina už je o nás, o křesťanech. Jak teď prožívat? Co z toho plyne pro nás? A tak, když se podíváte, ta čtvrtá kapitola začne slovy. A tak tedy proto já, Pavel, já vězeň kvůli pánu. Všimnete si ta logika? Něco jsem řekl a z toho tedy plyne. A to je ono teď. A teď začne vyprávět o tom, co z toho plyne pro nás. A já si dovolím těch prvních 13 nebo 14 veršů přečíst. Nesnažte se hned je hluboce rozebírat, zkuste jenom vnímat jako celek, o čem tam mluví. Takže teď jde do praxe. A proto vás tedy já, vězeň kvůli pánu, prosím, abyste tomu velkému povolání, kterého se vám dostalo, teď dělali čest svým životem. Vždy skromní, tiší a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce, usilovně hleďte zachovat jednotu ducha spojení s svazkem pokoje. Jedno tělo a jeden duch, jedné naději jste byli povoláni, jeden je pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a otec všech, který je nade všemi, skrze všechny působí a je ve všech. A každému z nás byla dána milost podle míry Kristova obdarování. A tak já teďka to možná zkrátím, jenom pro stručnost, možná budu čítat od 11. verše. A tohle jsou jeho dary. Jedny povolal za apoštoly, jiné za proroky, jiné za zvěstovatele evangelia, jiné za pastýře a učitele, aby své vyvolené dokonale připravil k dílu služby, k budování Kristova těla, až bychom všichni dosáhli jednoty víry a poznání Syna Božího a tak dorostli zralého lidství, měřeno mírou Kristovy plnosti. A teprve, když tohle všechno povypráví, takové, jak by teďka ta mělo prakticky vypadat to křesťanství, tak řekne, a pak, když tohle vezmeme vážně, pak už nebudeme nedospělí a pak už s námi nebudou zmítat různé vlny a různé závany, kde jakého zajímavého učení a silných řečníků, kteří na vás udělají velký dojem. Takže když si to lehce zhrneme, tak Pavel tady vlastně v tom, co jsem četl, připomene takové tři důležité oblasti. Co to znamená být, on tam použije, dospělým nebo zralým křesťanem. Všimli jste si toho? Nebylo to tak složité. Položil tam tři důrazy. Ten první důraz, který tam kladl, byl a porostete v poznání Božího Syna. To je to zaměření se na Pána Ježíše a na poselství evangelia. Zdravé, zralé křesťanství je, že v centru naší pozornosti je pořád primárně Pán Ježíš, jeho láska a milost, to, co pro nás udělal. To řekne, to je to první. To druhé, o čem tam mluvil, pokud jste dávali pozor, že zralý křesťan nejenom, že je zaměřený na Ježíše, ale žije ve společenství víry. Že tam mluví, patříme k sobě, on nás spojil, tam se učíme být k sobě navzájem nějací. Jsme sice různí, ale dohromady, on tam použije ten slavný výraz, tvoříme to jedno tělo, ten jeden velký organismus. A to třetí, čím končil, všimli jste si, a takhle nás Ježíš povede, abychom společně, tím, že se povzbudujeme v tom, jak jsme každý jiní, byli připraveni, aby svou církev připravil k dílu služby. Takže, rychlá zkratka, co znamená být podle něj zralým křesťanem, být zaměřený na Ježíše a na evangelium, žít v reálném společenství věřících a aktivně se zapojit do služby. A to, co je překvapivé, že po těchto věcech, které možná jsou obecně známé, vlastně on dojde k závěru a řekne, když tyhle tři oblasti ve vašem životě budou fungovat, tak pak už se nebudete duchovně chovat jako malé děti a potom, už budu citovat ten verš, pak už budete v bezpečí před tím, aby vás kdejaká zajímavá myšlenka
kde jaký zajímavý vítr, kde jaká nová vlna v křesťanství někam nevychýlila a neodnesla úplně pryč, kam jste původně vůbec nezamýšleli. A musím říct, když jsem si to četl, tak si říkám, proč ale zrovna tyhle tři věci? Já bych tam, kdyby se mě ptali, jak se udržet v tom zdravém křesťanském směru, mě by napadlo možná plno jiných věcí. Proč tam Pavel pojmenuje tyhle tři věci? A já bych si na ně chtěl s vámi ještě na chvíli podívat. Musím říct, že za své kazatelské praxe služby, která už trvá více než 20 let, jsem se už setkal s řadou buď jednotlivců, ale i skupin, kteří se právě poměrně snadno nechávali v životě zlákat a strhnout, když se objevila v naší církvi nějaká nová silná myšlenka. Něco zajímavého, něco, co tady nebylo. A nebo naopak, musíme se vrátit k tomu, jak kdysi před lety naši praotcové věřili. Velké nadšení. Abychom počase zjistili, že to byla velmi mylná vlna nebo vítr, který je nesl podivnými směry. A jak jsem říkal, jsou lidé, kterým se to stane jednou v životě, že je něco silně osloví, ale pak jsou lidé, kteří mají to životní nastavení takové, že ať přijde cokoliv převratného, nového, tak je ta vlna stáhne a řeknou, jo, to je to, co nám v duchovním životě chybělo, co potřebujeme, co nám scházelo. A když se tak zpětně zamyslím a představím si, když jsem se s tím v životě setkal, tak musím dát Pavlovi za pravdu, že v naprosté většině případů to byli lidé nebo skupiny, kteří měli nějaký zásadní problém alespoň v jedné z těch tří oblastí, někteří dokonce úplně ve všech třech. A to je zaměření se na Pána Ježíše, pevné zakotvení ve společenství víry a aktivní zapojení do služby. A když se nad tím zamyslíte, zjistíte, že opravdu tyhle tři velké dary, které nám Ježíš nabízí, jsou vlastně skvělou ochranou. Začneme klidně tím zaměření se na Ježíše a na evangelium, na které klade tak velký důraz Pavel v listu Efeským. A protože vidím, že mnozí z vás jste tady už křesťané a i adventisté XT generace, tak mi dáte za pravdu, že jakožto společenství církve adventistů, teď myslím i světově, máme žil i velice trpkou a smutnou zkušenost s tím, když se zanedbá první oblast, a to je zaměření se na Ježíše a na poselství evangelia. Pro většinu z vás nebude novinka to, že většina našich průkopníků, těch zakladatelů církve adventistů, byli křesťané většinou celoživotně a původně přišli z různých jiných křesťanských společenství, kde vlastně uvěřili, kde se už rozhodli Ježíše následovat. A tak dávalo tehdy docela dobrý smysl, a já s tím souzním, že když se na něco pak soustředili při studiu nebo v diskuzi s ostatními, tak to byly především věci, kterými se jako adventisté odlišovali od těch ostatních. Což dávalo dobrý smysl, protože o tom, co měli stejné, tak tam to bylo poměrně jasné, ale protože se jich i ostatních ptali, a proč jste vybočili z té linie, ve které jste doteď šli? A tak se zaměřili právě na to, čím byli jako adventisté odlišní. Sobota je svatý boží den odpočinku. Ježíš brzy přijde. Ježíš slouží v nebeské svatyni. Desatero je pro nás křesťany stále důležité a závazné a je to boží dar. Biblická proroctví se naplňují. Asi máte zapravdu všechno správné a pravdivé věci. A tak se na ně soustředili, aby se stále méně a méně mluvilo o Ježíši, o evangeliu, o boží milosti. A to zdůvodnění bylo jasné. Hele, to všichni vědí, to všichni znají. S tím není třeba ztrácet čas. To v každém kostele vám řeknou. My máme mluvit o tom, co vám jinde neřeknou. Když zatím zamyslíte, jako něco na tom je, ale pokud trošku znáte dějiny naší církve, víte, k čemu to vedlo. V 80. letech 19. století se situace posunula tak,
že Ježíš, Boží milost, spasení z pouhé víry, tak nějak vytratili ze světa adventistů sedmého dne. Když si přečtete knihy z té doby, poslechnete kázání, najednou to bylo téma naprosto okrajové, které se jakoby začalo ztrácet, ztrácet a ztrácet. A výsledek byl takový, že tohle bylo období, kdy v církvi adventistů se už začaly šířit tak nebezpečné bludy, že někdy byl problém ještě o adventistech mluvit jako o křesťanské církvi. Tragédie. A kdyby tehdy Pán Bůh svou mocí rázně nezasáhnul, kdyby nepoužil i sestru Whiteovou, aby znovu nasměrovala církev zpátky na Ježíše a řekla, dejte už pokoj se vším, ať se zákon stará sám o sebe, my se musíme vrátit k Ježíši. Asi víte, že mimochodem od té doby, když se podíváte na její knihy, tak téma jejich knih se od roku 1888 radikálně změnilo. A hlavní téma jejich knih od té doby bude jedině v Ježíši je naše záchrana. Téma, které se nám někde úplně ztratilo. A já jsem Pánu Bohu vděčný za to, že zasáhnul a znovu ukázal, co je to nejdůležitější. Protože kdyby se nedošlo k téhle změně, tak dneska je z adventismu tragická sekta, která nemá s křesťanstvím už nic společného. A Pavel tohle věděl už v prvním století. Protože kdykoliv v našem duchovním životě do centra naší pozornosti, tedy to, o čem nejvíce mluvíme, čemu věnujeme i osobně nejvíce času a pozornosti, postavíme cokoliv jiného než Pána Ježíše a evangelium, jakkoliv dobré jinak ty věci mohou být, tak je jenom otázka času, kdy nás nějaká podivná vlna semele, kdy nás nějaký podivný závan větru někam odnese, abychom po čase zjistili, že jsme někde úplně, kde jsme být v životě neměli. A pro každého to může být cokoliv. A všimněte si, co jsem potrhnul, to mohou být věci sami o sobě velmi dobré. Když tím centrem, na které se zaměřím ve svém křesťanském životě, bude, a tak budu jmenovat ty nejsprávnější věci, Boží zákon, sobota, stvoření versus evoluce. Pro někoho možná, když v tom centru jeho, co bude nejvíce naplňovat jeho duchovní potřeby, bude sledování, jak se naplňují biblická proroctví, jak se objevuje světové odpadnutí. Pokud tohle je v centru mé pozornosti, je otázka času, kdy mě vlny a větry odhodí, pokud mě už dávno neodhodili někam, kde jsem být nikdy neměl. Pak jsou jiní lidé, kteří to spojují zase své duchovní potřeby, že si naplňují dobrými věcmi, jako je, že se zaměří na zdravý životní styl, dneska je hodně populární, osobní rozvoj. Určitě užitečný, ale primární téma zaměření je já. Abych já. A tak apoštol Pavel připomíná, že i když ty věci jako Boží dar mohou být užitečné a prospěšné, i to, čemu věříme. Pokud kvůli ním nebude v centru naší pozornosti Ježíš a evangelium o Boží milosti, pak naši loď rychle něco semele. To byla ta první oblast, kterou říká, hele, a když tohle bude, se podaří udržet, pak bude vaše loď v bezpečí. Pomožte mi, co byla ta druhá věc, ta druhá oblast, společenství. Život ve společenství dalších věřících. To je jedno z důležitých témat listu Efeským, že Ježíš zemřel sice za každého z nás, ale že ty zachráněné potom bere a vytváří z nich jakýsi tým. Tým, který pak nazývá někdy tím jedním tělem, kde se navzájem ti lidé učí odpuštění. Dokonce je tam to důležité sloveso snášejte se, protože viděl, že někdy maximum, co zvládneme, je, že toho druhého s zatnutými zuby dokážu snést. A i to je někdy úspěch s Kristem. Že se učím nějak fungovat spolu, ale také spolupracujeme na záchraně ostatních. V listu Efeským velice důležité téma patří do společenství. Víte,
Bible často mluví o tom, že je důležitý osobní vztah s Ježíšem, že vy věřit za mě nemůžete vy, že tam je to individuální, ale přesto Bible nezná nic jako individuální křesťanství. Znáte to ze současné doby? Já a můj Pán Bůh. Já a můj Ježíš. Já si s ním rozumím, já k tomu nikoho dalšího nepotřebuju. Proč bych se měl otravovat ještě z nějakou církví, kde bych měl někoho snášet, někoho tolerovat, někomu odpouštět? Já si vystačím s mým Ježíšem. Případně já a moje Bible. Mně nebude nikdo říkat, jak já mám věřit. Je zajímavé, že Pavel řekne, že z jeho pojetí to je hrubý omyl. Mluví o tom, že společenství věřících potřebujeme. Každý křesťan ho nějakým způsobem potřebuje. Nejenom proto, že to je způsob, jak mě Pán Bůh učí právě, aby se nějak rozvíjel můj charakter, tím, že naráží na ty vaše charaktery. Ale taky jeden z důvodů, proč potřebujeme společenství, je, že to je jeden ze skvělých způsobů, jak mi Pán Bůh může nastavit zrcadlo, když přijdu s nějakým úžasným objevem, jak rozumím Bibli. A společenství mi může říct, my také spolu s tebou čteme, modlíme se, ale tady se zdá, že se vychyluješ ze zdravého směru. Můžete se samozřejmě v soukromí modlit, a je to důležité. Můžeme každý z nás, a je to dobré, soukromně číst a studovat Boží slovo. Můžete sledovat online přenosy z těch nejlepších bohoslužeb, jako je třeba tahle. Můžete jich sledovat denně několik těch kázání, za sobotu klidně 5. Ale pokud nejste součástí reálného společenství věřících, pak přicházíte o místo, kde vám Pán Bůh může nastavit zrcadlo a dát zpětnou vazbu, jestli náhodou někde se nevychylujete naprosto zásadním způsobem od směru, který pro vás měl. A dovolte mi to ještě ilustrovat z dějin, jenom velice krátce, něčím, co si naši předkové ve víře v době reformace uvědomili velmi bolestně. Kdybychom se vrátili na začátek té světové reformace, my samozřejmě bychom ji asi už začínali od Husa i dříve, ale kdybychom se vrátili třeba do dob Martina Lutera, jsme v 16. století, je zajímavé, že Martin Luther tehdy velice správně a logicky odmítnul nezdravou roli církve. Ve chvíli, kdyby církev ve smyslu té hierarchie těch představených měli svými rozhodnutími pouhými a tradicí určovat jednoznačně, jak máte a nemáte věřit, a nebylo by to jakoliv jinak korigované. Proti tomu se samozřejmě protestanté vymezili reformátoři a řekli, jestli má být něco tou největší autoritou, kde poznáme, jaká je Boží vůle, tak řekli, tak ta je zjevená v Božím slovu, v písmu, a to je ta slavná, nebo ten slavný princip, který nazvali tím latinským sola scriptura, což neznamenalo, že máme číst pouze písmo, ale že tou nejvyšší autoritou, nebo tím nejvyšším zdrojem poznání Boží vůle je písmo, Boží slovo. Luther z toho byl nadšený, myslel to dobře, aby ho ale velmi brzy vyděsilo, jak pochopili mnozí věřící kolem něj tenhle princip. A to je způsob pochopení, se kterým se žel můžeme setkávat dnes a může hrozit každému z nás. On brzy zpozoroval, že mnozí věřící, mnozí z těch protestantů, z těch velkých reformátorů, protože věřili, že jejich víra přece má stát jenom na písmu, dospěli k závěru, že nikdo tady mi nemá co říkat, že já věřím špatně. Přátelé, mě váš názor naprosto nezajímá. Pro mě jediná autorita je písmo. To zní svatě, ne? To zní úžasně protestantsky. To zní adventisticky. Přitom Luther brzdí, že to je strašný průšvih. Tvrdit já a písmo a Boží vedení mi stačí.
Víte, jaký byl výsledek? Tisíce věřících s tisíci různých výkladů Bible většinově bludnými a mylnými. A přesto každý z nich tvrdil, že to, jak on věří, stojí na autoritě písma. Co s tím? Když se nad tím zamyslíte, tohle může být populární právě mezi adventisty, kde klademe důraz na Boží slovo. Ale víte, nakonec dojdete k tomu, že tou vrcholnou autoritou není to, co říká Bible, ale to, jak já rozumím tomu, co říká Bible. Cítíte ten rozdíl? Ta největší nespochybnitelná autorita není Bible, ale to, jak já rozumím tomu, co říká Bible. A list Efeským právě proto mluví o tom, že Kristus se ve své moudrosti rozhodnul dát nám jeden dar, včetně toho, že do církve dal různé duchovní dary. A všimli jste si, Pavel řekne, že dokonce jeden z darů je, že některé v církvi povolal, aby byli moudrými učiteli písma a pomáhali. Takže taková ta představa, všichni jsme na tom úplně stejně, 100% neplatí v Bibli. Protože každý z nás může mít tendenci, že může já mít sice ten text, ale vložit mu nesprávný výklad do něj a pak se s ním nebudeme vědět rady. A tohle si brzo uvědomil i Martin Luther. A tak reformátoři a ta reformovaná církev brzy tu svou formulaci trošku upřesnila. A vyjádřili to, že autoritativním zdrojem poznání Boží vůle je písmo, ale s jedním zajímavým dodatkem. Písmo studované a vykládané s modlitbou ve společenství víry. Je to srozumitelné? Pán Bůh nám mluví skrze písmo studované a s modlitbou vykládané ve společenství víry. Ve společenství nutně neznamená, že vám kazatel řekne, jak máte tomu věřit, nebo na sdružení, nebo bratr předseda generální konference, ti mohou být úplně mimo stejně jako kdokoliv z nás a nejsou zázračně ochráněni před něčím takovým a v dějiny to ukazují, ale společenství ve své šíři navzájem jsme tu jeden pro druhého. A Pavel řekne, to je druhá ochrana. Jak se nenechat snadno vyhodit ze správného směru. Nemyslet si, že pouze já jsem teď něco úžasného objevil. A přidám teda třetí, a už tu poslední oblast, slíbil jsem jenom tři, takže více jich nebude. A to bylo? Aktivní zapojení do služby. Přesně tak. To je ten poslední rozměr, který tady Pavel připomíná, že patří do života zralých křesťanů. Tady, když se podíváme do verše 12., tak on řekne, tohle udělal všechno Kristus, aby své vyvolené dokonale připravil k dílu služby, k budování Kristova těla. To znamená, že do toho zralého křesťanství patří také to, že kromě toho, že jsem spojený a zaměřený na Ježíše, že žiju ve společenství, se taky aktivně zapojím a budu sloužícím křesťanem. Možná zjednodušeně řečeno, nežít pro sebe, ale žít tu pro druhé. Je zajímavé, možná když člověk to představí, pokud jste se setkali s tím, jak možná sami jste někdy v životě byli něčím smetení doprava nebo doleva, anebo někdo ve vaší blízkosti. Tak jsem si uvědomil, že častokrát ten, kdo je nejnáchylnější k něčemu takovému, být silně ovlivněný, tak to bývají často lidé, kteří jsou-li vůbec ve společenství, protože často jsou to i lidé, kteří už dávno se nějak distancovali od společenství. Ale pokud jsou, tak to častokrát bývají spíše ti pasivní diváci, kteří sedí, maximálně kritizují, jak to ostatní dělají. Protože když se nad tím zamyslíte, ono to dává smysl. Pokud si své křesťanství, ten svůj duchovní život omezíte na to konzumní pojetí, to znamená, no, když už přijdu někam, tak se maximálně posadím a to jsem zvědavý, co tam dneska předvedou. To jsem zvědavý, co tam dneska zazní. A nebo možná zůstanete už jenom doma u obrazovky, no tak se předveďte, když se mu to nebude líbit, přepnu raději někam jinam. Nenosíte, že když, jestli
omezíte pouze na tohle křesťanství, na tuhle pasivní část a nic jiného, je to otázka času, kdy vás to přestane naplňovat a uspokojovat. Tohle nemůže dlouhodobě nikoho bavit. A bavit nejde o zábavu, ale ani naplňovat. A tak takový člověk často začne být nespokojený se svým duchovním životem a hledá nějaký nový impuls. Zase něco, co by ho nadchlo. Znáte to, jako člověk závislý, když už ho neuspokuje to, co dostává, potřebuje silnější a zajímavější impulzy pro svůj duchovní život. A pak se setká s někým, kdo přijde konečně s nějakou tou bombou do toho jeho duchovního života, která mu do té šedí to konečně prosvítí. Jo, najednou potkáte někoho ve sboru, někdo vám napíše mail, najednou sledujete na internetu video a zjistíte, to všechno je jinak. Léta vám lhali. Případně vidíte, jak je ta církev už odpadlá, ani jsme si to neuvědomovali, od čeho všeho jsme odpadli. A teď dostanete to nové světlo. Ježíš není věčným Bohem, to je nějaký katolický blud. Duch svatý není božská osoba. To jsou staré pohanské bludy. Slavíme špatný den, sobota sice ano, ale nepočítejte ji od neděle, počítejte ji podle měsíce a měsíčních fází. Jo. A teď si přidávejte, Kristus vstal v sobotu, země je placatá. Všechny nové výklady, co je tím znamením šelmy, a že už jich se jich přehnalo těch výkladů kolem nás. Žijete si? A teď si nevymýšlíme se fantazii. Tohle všechno jsou aktuální větry, které vanou českými, moravskými, slezskými, slovenskými sbory. Wow, to je úžasné. Konečně něco, co nás duchovně naplní. A najednou mají lidé pocit, že na té jejich šedivé, nudné duchovní cestě jim zasvítilo jasné světlo konečně. I když to jasné světlo je v 99% temný blud, který naši předkové ve víře už před staletími a díky Pánu Bohu za církev celosvětovou, obecnou, katolickou, která na mnohých koncilech správně rozpoznala tyhle bludy a odsoudila je pod božím vedením. Ale my si je raději zopakujeme, ty bludy, že jo, protože nebudeme věřit tomu, že je oni rozpoznali správně. A to, co řekne tady Pavel, je, že dospělý křesťan, který své křesťanství prožívá i v aktivní službě, a jedno, jaký typ služby, protože každý je povolání k úplně jinému typu služby, ale ten, který aktivně to křesťanství prožívá, má v tomhle daleko pevnější ukotvení pro svůj život. Takový křesťan rád studuje Bibli, je otevřený samozřejmě i novým pohledům, je připravený na to přiznat, že možná jsem něco dodnes nechápal úplně správně a potřebuju se někam posunout. Ale jak jsem říkal, není to takový znuděný závislák, který, protože ho to křesťanství už mu nic nedává, tak potřebuje stále silnější dávky a stále více toho adrenalinu, aby to křesťanství za něco stálo. Zralý křesťan se pak dokáže radovat i ze starých, osvědčených a ověřených duchovních pravd evangelia, které jsou spolehlivým základem, které pomáhají udržet správný směr. Tak to byla ta třetí oblast. Vzpomínáte, kterým příběhem jsem začínal? Jsem na konci. Podle pravidel homiletiky bych se na konci měl vrátit k tomu, čím jsem začínal. Takže to, kdyby mě sledovali naši studenti někde, tak abych to splnil. Začínal jsem příběhem australského námořníka Timaše Doka. Mrdopavce, který se jehož loď se v bouři dostala do situace, kdy dál už byla neovladatelná, kdy už dál nemohl určovat směr, kam popluje, a byl vydán na pospas vlnám, větrům a mořským proudům. Ale naštěstí jej zhora někdo zahlédnul a přispěchal na pomoc. A ten text, který jsem dneska s vámi otvíral v Biblii, od apoštola Pavla, nám připomíná, že něco takového se v životě může stát i nám, i kdybychom nebyli na moři, může se stát v tom našem každodenním duchovním životě.
Může se stát, že ta naše obrazně řečeno loď naší víry bude jednoho dne zmítaná a někam nasměrována tím, s čím se zrovna potkáme, co nás zaujme a silně osloví. Ať už ten vítr přijde zprava nebo zleva, ať už ta vlna půjde zezadu nebo zepředu. Už v prvním století Pavel viděl, že křesťanům tohle může hrozit. A jak jsem říkal, ty vlny a větry mohou mít různé podoby. Někdy to může být nějaké nové zajímavé přesvědčení, zdánlivě silné biblické učení, úžasný oslovující výklad Bible, který na začátku může vypadat jako logické poselství, krásné evangelium, ale nakonec nás odnese, kam jsme nechtěli. A tak apoštol Pavel v tom našem textu už tenkrát vyjádřil to své velké přání, abychom už víc nebyli jako malé děti, zmítaní vlnami a hnání kdejakým větrem. A protože nechtěl jenom mravokárně říkat pozor na to, tohle nedělejte, tak vlastně nabídnul, tam představil to, co bylo pro Pavla typické, představil znovu krásu evangelia. Chtěl říct, nikomu z nás to nemusí hrozit, když na tu naši plavbu, do té naší životní jachty, do toho katamaránu, do té lodi naší víry, od Pána Boha přijmeme ty tři velké dary do toho vybavení té lodě, které nás mohou držet v bezpečí. Dar evangelia a dar jeho syna Pána Ježíše, když na něho zůstaneme zaměření, primárně je zajímavé, nemusíme se bát toho, že když přestaneme klást primární důraz na to, čím jsme jedineční, že se vychýlíme ze správného směru. Ne, nevychýlíme. Když se zapomeneme dívat primárně na Ježíše, pak se vychýlíme. Druhý dar, který máme nabídnutý na bezpečnou cestu, je dar společenství, které nám může upozornit nás a ukázat, kdybychom se vychylovali ze správného směru. A třetí dar, který nám Pán Bůh nabízí, je, že nás chce zapojit do služby druhým, abychom si nemuseli uměle svůj duchovní adrenalin vyrábět úžasnými pohledy. To jsem nikdy ještě v Biblii neviděl. Ale aby byl dostatečně naplněný praktickou službou. A tak bych každému z nás přál, abychom od Pána Boha na tu naši velkou životní plavbu uměli přijmout tyhle tři velké dary, vybavit jimi svůj katamarán a tak bezpečně doplout tím správným směrem do cíle, který pro nás Pán Bůh připravil. Amen. Já děkuji bratru Svobodovi. Myslím, že máme o čem přemýšlet. Přál bych si, aby se naplnila ta slova, která, myslím, píše apoštol Petr, aby nás Pán Bůh držel ve své pravdě. Abychom se neuchylili na jednu nebo na druhou stranu. Aby ta naše loď víry byla správným směrem. My o té lodi budeme zpívat taky. Budeme na závěr zpívat píseň číslo 244 a pak k závěrečné modlitbě prosím, bratra Svobodu. Yeah.
Náš dobrý Pane Bože, chceme ti společně poděkovat za jedinečnou příležitost mít dnešní den, mít sobotu, prožít také ve společenství. A chceme ti děkovat za to, že ten smysl není jenom být tu spolu, ale vnímat tvůj hlas. Tak ti chci poděkovat za to, co už před staletím si ty inspiroval, nechal zapsat, abys povzbudil a možná i udržel v bezpečí ty, kteří se rozhodnou i v dalších letech tebe následovat. Děkuji ti moc za to, že ty jsi udělal všechno pro to, abychom v životě se nenechali zbytečně strhnout něco, co pro nás může být lákavé a přesto by nás to odvedlo od tebe. Děkuji ti, že nejenom, že nás vedeš za ruku, ale dal všechno potřebné, abychom mohli být v bezpečí. A tak nám odpusť, jestli někdy v centru toho, co nám naplňuje naše duchovní potřeby, nejsi ty a evangelium, protože už nám to někdy možná přijde nudné a nedostatečné. Odpusť nám, pokud někdy možná svůj pohled chcem prosadit za každou cenu a nevnímáme dar společenství, ať už zborového nebo celocírkevního, kterým nás chceš moudře usměrňovat. Odpusť, že možná někdy v životě ztrácíme směr, když se stáváme pasivními a zapomínáme, že nás voláš, abychom žili s láskou pro tebe i pro druhé. Děkuji ti ale taky za to krásné ujištění, že když s tebou půjdeme, pak můžeme být v životě v bezpečí před všemi těmi bouřemi, které tímhle světem cloumají. Amen.